Každou chvilinku to na ní přijde. Zpěvačka Marta Jandová je v očekávání a tašku k doporodnici má přímo sebou tady v autě. Pojďte si poslechnout, co nám pověděla o svém prvním těhotenství. Nebojíte se, že to na vás přijde přímo tady? Nebojím, a i kdyby, tak mám tady gynekologa, vlastně můj přítel je gynekolog, když mě rodit nechce. Vezme si vás někdy? Já myslím, že jo. A už vás požádal o ruku? Já neřeknu. Marta Jandová se vždy pyšnila velkým poprsím, ale v těhotenství jí prsa ještě mnohonásobně narostla. O kolik přesně nevím, protože já to v těch velikostech nějak moc jakoby nemám. Musela jsem se kupovat samozřejmě větší podprsenky a i ty větší už mi začaly být trošku malý, takže víceméně už nosím kojící, takový hodně, jakoby, abych se uvolnila. Hlavně v tom horku, když mám pocit, že ještě se nafoukne úplně celý tělo, že už mám prstýnky na gumičky, protože to jinak nesundám. A uvidíme, no, já hlavně doufám, že budu kojit, protože já jsem teda přesvědčená, že kojit budu, já hrozně kojit chci. Záříte od ucha k uchu, je to opravdu mateřstvím, hormonama, nebo jsou tam ještě jiné pozitivní zprávy? Já jsem strašně pozitivní člověk, že mě nějaká blbost už nerozhodí. Jo, taky občas, když jsem se jako pár nocí pořádně nevyspala a za hrozně mě bolej ty ťapky moje, jak jsem stloustla těch 13 kg, tak to je váha na ty nožičky, že jo. A tak už jsem jednou fakt ze zoufalství asi 5 minut brečela a v té pozdě říkala, bolej ty nohy, já brněji celou noc. Ale pak zase prostě jdu a řeknu si, kope, maminko. Šla byste jako třeba záhy do druhého? Určitě. Tak já nemám už moc času. My máme to štěstí, že se nám to povedlo normálně jako přírodní, přirozenou cestou, co to maminko udělat. Takže nechceme otálet.